Tak co, zkusíme se postavit. Bude prdel, ty pičo. Úplně vidím, jak jdu do vody. To bylo rychlé, bylo. Tak to byl nejrychlejší pád, vole. Dobrý. Nic, takže znovu. Voda je skvělá. A rozhodně to nesmíme vzdávat. To nebude taková prdel. Tak to vypadá třeba na webu. To rozhodně je to prdel. Ty píčo. Tak to je hodně velký challenge, ty vole. Tohle bude chvilku trvat. Ty vole. Že jsem se ujebal do nohy. Auky, auky. A je to prdel. Hlavně se nevzdám. Není to tak jednoduché. Tohle už nám jde. Tak chvilku projedeme. Je to fajn, že mám těžiště nízko, ale jakmile se stoupnu, s nima téměř 2 metrama, to fakt není první. To je strašná výhoda mít všechno odolný vůči vodě. Kameru, telefon, reprák, brýle, mě. A to se vyplatí. Takhle už jsem v pohodě. Ale stoupnout si. To je fakt výzva. Vysvětli, o píčo. Vysvětli, jak na tohle někdo může cvičit jogu, vole. Šel si na to stoupnout, ty vole. Je fakt takový.
Jako fakt. Jako vlnky mírné. Ale svinské. Ty vole, posrání. Minule jsem se tady strašně divil jedný slečně, ale už se jí nedivím. Vůbec není jednoduché. Vůbec. To bylo jiné, vole. Ale bordel. Takhle to jde. Takhle to půjde. Takhle to je fakt. Jo, tamhle to slečně jde, vole, jak nic. Z toho pobliju. Dobrá, ještě ani jednou spadla z toho seru. A už jsem kousek jel. Hej, vole.
Ty vole. Víš, to vypadá úplně jednoduše. Jo, máš dost.